Vždycky, když jsem šťastný, usínal. Můj jsem spánku čistém, bavil se s Monte Christem, ale mou lampu zhasínal. Chtěl jsem být princem, který našel růžu svou, co vždycky poví, kdo je lhář. Knížku, kterou jsem Exupery nazval pohádkou, každou noc jsem si dával po polštář. Kdysi dávno znal jsem tóny, žluté jako lampiony, které někdo hvězdám vystřelí. Svět byl víc než sálem a já jsem zaspal málem, chvíli, kdy byl jsem dospělý. Stal jsem se mužem, který hledá modrou zem, a dodnes uměl bych si hrát knížku, kterou jsem Exupery napsal s úsměvem. S očí maličkých princů čtu si rád. Jsme o rok starší a snad i zkušenější a také i chytřejší, obohacení o nové znalosti a poznatky. I naše škola je o rok starší, zase o něco víc se pamatuje. Je jí 34 let a tak se musí i nadále opravovat a zvelebovat, a to díky našemu městysi. Tak to je ona. Chodí nás denní celkem 210, 98 kluků a 112 děvčat. A stará se o nás 17 paní učitelek a pánů učitelů. Tady se učíme, chodíme i na obědy, do školní družiny a taky zde trávíme volný čas v různých zájmových kroužcích a útvarech. Tak pojďte a nahlédněte s námi do naší školy. Jste vítáni. Do tance za mě sedej, a kouzelnou sedej, do rodí známou, do chvíli vypluje.
učíme my, mladší z 1. až 3. třídy. Prvňáčci se tady poprvé pustili do výuky podle nového vyučovacího programu, který pro nás a naši školu vytvořily naše paní učitelky a páni učitelé. Již od loňského školního roku máme v našich učebnách nové lavice ve žluté barvě a tak o ně pečujeme, aby byly hodně dlouho pěkné. Také naše záchodky a umývárny od letošního roku zkrásněly. Jsou úplně jako nové a tak na ně dáváme pozor, aby takové zůstaly i pro další děti, co přijdou po nás. Za všechny školáky mladšího školního věku se nám představí prvňáčci se svým vystoupením, které nese název Rok. Rok je dlouhý, co pánek, na konci má korálek. Nejprve je pondělí, týden končí nedělí. A tak dále do kolečka, korálek je začín tečka. Korálek je jeden den a rok musí z kola ven. Jarní říká to. Zimo, táhni pryč, nebo na tě vezmu bič. Odtáhnu tě za pačesy, za ty hory, za ty lesy, až se vrátím nazpátek, svleču zimní kabátek. Dobrý den, řekne Sněženka za tenkou okenicí sněhu. Dobrý den, řekne Potůček a vyrazí ven z břehu. Pak stébla trávy zelené, napřímí se a vstanou a sníh se kam si vytratí s tichonkým nashledanou. Léto. Nesem jahod plné hrnky, vyplašili jsme 2 srnky a jednoho jelena třásla se mu kolena. Už je dávno po květech, na slunci už třešně zrají, už se pěkně červenají, nechme ta špačku nech. Žluté klasy lidem hlásí, uzrálo nám před chvílí celé moře obilí. Podzime, úžasností deště, pěkně tě prosíme, počkej týden ještě. Tam vkročíš, podzime, tam mě plačtivý den, pěkně tě prosíme, počkej ještě týden. Podzime, nenuž nás své deště, pěkně tě prosíme, počkej týden ještě. Zima, jak peřina za peřinou, po obloze mraky plynou. Pár těch peřin puklo mrazem, peří se z nich sype na zem. Honem děti, máme práci, ať tu stojí sněhuláci. Otázky pro leden. Ledne, proč je tma i ve dne? Černobílo jo a ne? Proč máš slunce schované? Jestli ho pustíš z ledničky, dostaneš 2 jedničky. První měsíc v roce je jen jeden, leden. Rok je dlouhý, co
druhého stupně, kde se vzděláváme my starší. I my jsme se v letošním školním roce dočkali nových lavic, na rozdíl od našich mladších spolužáků je však máme barvně modré. I my se snažíme dávat na ně pozor. Naše chodby byly obohaceny o další dětské malby, které jsme tvořili při hodinách výtvarné výchovy. I u nás na druhém stupni vstoupili v tomto školním roce do výuky podle nových vzdělávacích programů jako první naši šestáci. Ale i my ostatní ve vyšších ročnících se při vyučování setkáváme s novými formami práce. Jsou to například různé projekty na různá témata, která pro nás zajímavě obohacují výuku. Zúčastňujeme se různých vědomostních a dovednostních soutěží, mimoškolních akcí a podobně. Za všechny žáky druhého stupně se nám představí naši devíťáci, kteří odcházejí do života a na rozloučenou připravili humorně satiristickou scénku ze života školy. A také žáci z 8B, kteří se pochlubí natočenou videonahrávkou, se kterou vstoupili do soutěže Stop návykovým látkám. Dále pak Petra Kupečková s písní s novou technikou karaoke, se kterou hodláme příští školní rok uspořádat pro žáky na škole pěveckou soutěž. A také vystoupí žáci se 7. a 8. třídy s ukázkou z výuky anglickému jazyku a též taneční skupina děvčat z 8. a 9. ročníku. Dobrý večer, dámy a pánové. Třída 9. si pro vás připravila scénku o koštětí. Doufám, že si ji příjemně užijete. Neúnosné vedro, smrt je téměř jistá. A v tom musí nebo žáci pracovat. Týrání dětí. Tam bych si rád to snad ani není normální. A to vykašlat tady. No, to se mě děláte srandu, vždyť jsem to tu teď vypsala. No, Já nechtěl. No a co to mě nezajímá, a to tu jako mám dělat 10krát nebo co? No, to snad není fakt normální, A co tady, co ta černá barva na té zemi? Jak můžeme cákat černou barvu, když máme světle modrý nebe? Vy si nějaký nezajímavé, a vypadněte, já nefajn na vás dneska nemám náladu, já si to od vás nechám šikanovat. Situace se vyhrotila do neúnosných mezí. Napětí je svých webů. Já bych to tu nechtěla znova teď. Kotka. Tady jde. Tady mám moje koště. Co tu teďko měla? Hele, kde je moje koště? No kde je moje koště? No, já se vás ptám, kde je moje koště a nedělejte se na mě srandu. My jsme ho nevzali. Vy se mi ještě budete smát? Dobře, jak chcete, jdu za vaši paničarku, ujdeme, tak vás přejde svůj. Ten křik se podobá k rozřízené holba a ředitele krachující továrny dohromady. Paničarko, schovali mi koště. Nevíte, kde je moje koště? Nevím, já jsem to jenom učila, já nemůžu se vidět na vaše koště. Naposledy za vás stážu, kde je moje koště? Nikdo nic neví. Dobře, jak chcete, jdu za ředitelem, uvidíte. Přijď dostanete dudky.
někdo vyhodil z okna. Ale já se mám koštětý dojdu podívat, jo. Zpátky. Ale říkám ti, teď jsem to s ním vystrádal. Teď to bylo, ještě teď. Ježišmarja, když jsi tam měla celou ve třídě, když jste si ho tam dala sama. Jejda. A tak lidé, milí drazí, co na závěr pronéstí, že ten nástroj zpropadený schovával se podél zdi. Jo. Nic jiného už nezbývá, příběh dospěl ke konci. Vyprávět si ho budou jistě naši potomci. Nikdo nikdy neuvěří, co se vlastně stalo. Nejlepší je pomyslet si, to koště se schovalo samo. Musím se vám představit. Jsme žáci z 8. B a jmenujeme se Stopíci. Naše skupina se připravila na... Já to zapomněl. Pardon. Naše skupina se zúčastnila protidrogové soutěže Stop droga. Mohli jsme si vybrat, jak se reprezentovat. Natočit nějaké video nebo kreslit nějaké obrázky. Na soutěž nás upozornil plakát na školní nástěnce. My jako třída jsme měli menší problém s alkoholem a proto nám to přišla jako dobrá motivace. Naše skupina se rozhodla natočit videoshot. V první části videa uvidíte, jak by se to s drogama a alkoholem dělat nemělo. A v druhé části, jak by se to dělat mělo. S tímto videem jsme poslali jednoho našeho člena do Prahy do soutěže. Tam jsme se umístili na 4. místě. Na cvičování a zkoušení nám dalo celkem námahu. A proto bych chtěla poděkovat paní učitelce Trnkové jako školní metodičce prevence za to, že nám pomáhala. Naši paní učitelce Třídní a paní učitelce Hamburgerové, že nás nechali natáčet a pracovat při hodinách. Panu učiteli Trnkovi, který s námi strávil 1 hodinu na natáčení, a hlavně panu řediteli, který připravil a natočil všechno pro naše video. Velký dík také patří naší třídě 8. B, která nám pomáhala. Doufáme, že se vám naše video bude líbit a děkujeme za pozornost. No to je dobře, ale na chvilku, tak musím domů. Tak jde, na tribuny, ne? Třeba. Jasný, věříme. No, tak jsme tu, ale 9. klas. To já bych mohl skáknout do obchodu po nějaké. Tak jo, tak běž. Já si ho tak počkám. Asi to nechám tašku. A jo, my ti povídáme. To je můj. No jasný, tak tady je takový čistý, no. Ale tak jenom na chvilku. Já jsem tady koupil jsem víno a 2 gamáče, bude to stačit? Jo, jsem to přesto otevřel a ochutnal. Jo, pohodě. Si dáte. Jo, wow. To je super, no. To ale můžu vám říct. Ty gamáč je fakt dobrý, ale víno je ještě lepší. Ochutnejte. Jo, je dobrý. Lení, když si tak nechci, já to fakt nepiju jako. Lení, prosím. Aspoň ochutnej, že to jo. Tak je to výborný. Různý, co dáte? Čau. Když se to bereš? Já vás hledal a něco pro vás cháním. Jsme se tak nudili, tak to je tak kopíme. Ať, dej to sem. Pak to ubalíme. Ochudík. Pustý, pánové. Ale já tady pro nás taky něco mám. Chcete? Hej, tak to se. Si vem. Jo. No to co? Ne, já fakt nechci, já říkám nejdu, já jdu domů. Tak si jenom práskám. Tak jako dobře, no. Si běžte na partu. Vidíš, že ti to dá dobře. Takže si tady děláte srandu. To jste tak zkažili, nebo co tady tou dobou? To, co děláte, to se dělá po škole, to nemáte žádný jiné činnosti, tak je chvíli poslouchejte, jo? Takže při kouření odobírají mozkový buňky. Takže
mozek se budou vymejvat. Kouření způsobuje rakovinu plic, pak vlastně následuje smrt. Nikotin zůstává v těle a poškozuje plod v těhotenství. Má tělo v těle 11 let a vlastně, když budete miminka, budete kouřit nebo pít, tak vlastně ono může být postižený. Horko poškozuje hlasivky, takže když vy kouříte, tak to má až 700 stupňů, takže se můžete opojit docela dost spálet. 80% zvyšuje úmrtnost, takže místo třeba 80 umřete už třeba 50. Teď kouří 50% národa a jsou to většinou holky nebo mladí lidi. Jedna opice zabije až 1000 mozkových buněk, jo? Takže to je to samé jako u toho kouření, protože vám ty mozkové buňky budou odumírat. Nadměrně rozšiřuje cévy a zvyšuje tlak, takže dostanete třeba infarkt a vlastně to je pak taky dá se říct skoro smrt. Agresivní chování. Takže když se opojíte, tak vlastně budete agresivní a ty lidi budou agresivní i k vám. Při předávkování ztráta vědomí a otrava alkohol. Když se opijete, usnete a už třeba neprobudíte. Poškozuje játra a zkrácená délka života, to už jsem říkala o těch cigaret. Drogy. Drogy vytváří hodně silný závislosti, takže třeba si dáte jednu a musíte hned znova. Dávka látek časem přibývá, takže jeden den si dáte trochu, za týden znova a za měsíc počkej toho bude čím víc. Vznikají abstinenční příznaky, takže třeba když si pár dní dáte, tak budete agresivní, budete nervózní, bude vám to prostě chybět. Přestat látky užívat se daří v minimálním počtu. Vy se třeba dáte na léčení, budete se 3 měsíce léčit, pak to bude půl roku v pohodě. Pak zase se třeba jednou zakouříte, napijete se a jste v tom znova, takže to je takový prostě koloběh, který už se nezbavíte. A drogy a jiné takové látky hodně zasahují do financí. Takže já si myslím, že skoro nic moc pozitivního, ne? Čo jsou banky? No, tak když na to někdo má. No a teď to zkusíte zahrát znova, tak by to mělo být. Tak se to podniknem. Nevím, ale vidíte, nechci. A co když budeš taky kino? Tak je tak povídat, co jenom si. To je dobrý nápad. Tak jo. Tak jde. Co bylo ve škole? Radši se ani nechte. No, bylo to tak pohodě. Hned pár poznámek, jsem dostal. Jo. Nemáš nějakou školu na poznámky? Tak jo. Tady to dobrý, ne? Tak jo. Se jde teda já budu stát, stojím. A co budeme dělat? Co? Budeme dělat chlasta. Ty jsi chlástem? Ještě před školou, ale dne, ty jsi na pomák. Tak proč? Jede? Musím. Co budeme? Co tady děláš? No, já už jsem se nával, jestli nechcete, tak se vás skáněl. Teď? Nechceš? Děláš si zvlášť, to je zatrálo, já jsem řekl nějaký sranda. Jaký sranda? Vy jste se tam vlastně nebo barba? Ty jsi to vzal zpátky, Tam, že nechcete. No tak ne jako. Takže vás... Ne, podejte. Čau. Nevidíte, ani to nebylo, tak je to jednoduchý. To jsem ona. Každý jazyk je zázračným prostředkem dorozumívání mezi lidmi. Krása jazyka vynikne, chopí se para básní, který několika slovy rozvine báječnou hru fantazie. Lodě plachtící na mořích a mosty přes řeky jsou nádherná díla lidského ducha,
ale prostou krásu duhy, přemostující oblohu nepřečí. To je hlavní myšlenka básně The Rainbow, kterou přednese Nikola Lišková. The Rainbow by Christina Rossetti. Boats sail on the rivers and ships sail on the seas. But clouds that sail across the sky are prettier than these. There are bridges on the rivers as pretty as you please, but the boat that bridges heaven and overtops the trees and builds a road from earth to sky is prettier far than these. Vzpomínky básníka na dětství, kdy její proměny dne během roku nutily v zimě stávat do tmy a v létě ukládat se ke spánku za denního světla, nechápajícího, proč musí do postýlky, když za oknem poskakují ptáci a obloha je jasně modrá, nám přiblíží v básni Bed in Summer Jana Trnková. Bed in Summer by Robert Louis Stevenson. In winter I get up at night and dress by yellow candlelight. In summer quite the other way, I have to go to bed by day. I have to go to bed and see the birds still hopping on the tree, or hear the grown-up people's feet still going past me in the street. And does it not seem hard to you when all the sky is clear and blue? And I should like so much to play, to have to go to bed by day. Překrásné skotské jezero na pozadí vyhostných hor a drsné skotské přírody, které učarovalo mladému srdci odsouzenému už nikdy nespatřit jeho rodné břehy a vzpomínajícímu na první lásku, s níž se na jeho břizích setkával, je obsahem písně Loch Lomond, zpívané Kateřinou Hamburgerovou. By yon bonny banks and by yon bonny braes, where the sun shines bright, all of Lomond, where me and my true lover ever want to gay, on the bonny, bonny banks of Lomond. Oh, you'll take the high road and I'll take the low road and I'll in Scotland for you. But me and my true lover never meet again on the bonny, bonny banks of Lomond.
sportovní představení pod vedením své osobní instruktorky Markety Sabajové. Kromě vlastního vzdělávání ve vyučovacích hodinách jsme se i letos zúčastnili řady vědomostních a dovednostních soutěží. A protože soutěží bylo mnoho, právě tak, jako i žáků soutěžících v nich, uvádíme jen ty naše nejúspěšnější, kteří v okresních a vyšších kolech dosáhli na medailová umístění. Jana Hůrská se zúčastnila okresního kola olympiády v českém jazyce v Prachaticích, kde obsadila první místo, a též i olympiády biologické, v níž v okresním kole obsadila 3. místo s postupem do krajského kola, kde se umístila na 12. místě. V okresním kole soutěže v konverzaci v německém jazyce obsadili shodně 3. místa Vláďa Dvořák z 8. B a Jana Soukupová ze 7. třídy. V biologické olympiádě v kategorii D v jejím okresním kole obsadila Klára Pokorná 2. místo. Ve výtvarné soutěži natřete to odpadkáčům, které se zúčastnilo 43 škol z Jihočeského kraje a ve které šlo o vytvoření návrhu samolepky na odpadkové koše na tříděný odpad, byl návrh Aničky Arkmanové ze 6. třídy vybrán mezi 10 nejzdařilejších. Byla přijata na krajském úřadě v Českých Budějovicích a oceněna. Až do celostátní soutěže o nejlepší výrobek z vlnité lepenky se probojovali naši třeťáci jako krajští vítězové. I oni byli výrobcem vyhodnoceni a oceněni za svůj společný výtvor. Naše lhanické děti, převážně pak dívky, se zúčastnily též dovednostních soutěží, a to v recitaci a zpěvu. A tak se nám za pár okamžiků naživo představí se svými soutěžními písničkami a básněmi za všechny zúčastněné Petra Kopečková, která obsadila v okresním kole soutěže v solovém zpěvu 2. místo, a s ní i Lucka Farkašová a Inka Mocová.
recitační soutěži pak reprezentovali naši školu na okresní úrovni Lucka Trnková a Martin Jungbauer ze 3. třídy, Tereska Hurská a Olga Amchová z 5. třídy a též Klára Pokorná a Nikola Lišková ze 7. třídy. Už mě bálí chodidla, běžím polem, běžím lesem, honí mě strašidla. Bloudím šerem, nevím, kde jsem, v kalhotách mám povidla. Bloudím, běžím lesem, běžím polem, tma a hrůza všude kolem. Už jsem asi v pěkné kaši, staří braši tady straší. Síček houká, sova houká, z houštiny se hejkal kouká. Bubáci a rumburaci, vlkodlaci, čerti draci, kvílejí, až dech se tají, z tajemných škvír vylézají škvoři, můry, pavouci. V temnu vidím bazilišky, černé hady, bílé myšky, peklo horoucí. Stojí hruška v širém poli, vršek si zem nemá. Pod ním se pase kůň vrahý, pase ho má milá. Pod ním se pase kůň vrahý, pase ho má milá. Proč mám milá dnes pasete z večera do rána? Na můj milý pojedete, já pojedu s váma. Na můj milý pojedete, já pojedu s váma. Stanování. Jiří Žáček. Pomoc mi, bráško, stavět stan. Zálesák má mít vlastní střechu. Les cvrliká a ze všech stran je cítit vůně hřibů v mechu. Musíme najít studánku, ať máme čerstvou vodu k pití. Ohýnek hasne ve vánku. Škrtej a škrtej, však on chytí. Až noční stíny vyplavou, neboj se ježků, ani síčka. Spočítej hvězdy nad hlavou, poslouchej, co ti šeptá říčka. Skoč do snu jako do vody, zapomeň na to, že zem tlačí. Cítíš, jak voní jahody, ráno ti vzbudí koncert ptačí. Bláznivá Zuzana, co poznává svět z výšky, přes mřížovaná okna, jak z vypůjčené knížky, kde šílenci leží v říši, jak vové kleci jatí. Možná by chtěli k nebesům, však jsou se zemí zpětí. Se zemí zpětí. Na ústavní půdě stojí Ikarus s amputací křídel a posteli přivázaný Koperník, co na stropě hvězdu viděl. A za nimi v řadě stojí Kolumbus, co objevil Ameriku. Dneska ráno na trávníku před domem, když vedli ho ven, a kam teda plou, když v lodi je díra, a kam letět, když vzali ti křídla, lehnout si pod zem a zůstat sám. Tebe, lásko, tady nenechám, tady nenechám. A tam proletává linka z Prahy až do Varšavy a zřízenci počítají ovečky a kontrolujou stavy.
a bláznivá Zuzán chodí do zahrady a prstem maluje bracemi. A bláznivá Zuzán staví z písku hrady a prstem maluje bracemi. Já jsem tady. A kam teda plout, když v lodi je díra, a kam letět, kdy vzali ti křídla, lehnout si pod zem a zůstat sám. Tebe, lásko, tady nenechám, kam teda plout, když v lodi je díra, a kam letět, kdy vzali ti křídla, lehnout si pod zem a zůstat sám. Tebe, lásko, tady nenechám, tady nenechám. Kousle. Jaroslav Seifer. Rok nebo dva jsem hrál a hrozilo se těch chvílí. Já jsem vás proklínal a vy jste se mi mstili úpěním zoufalým z hlubin nitra svého. Však už vás zahalím do sukna zeleného. Když zaskřípěl váš hlas, stiskl jsem krk váš tíhlý. Tak moci rozbít vás úderem těžké cihly a pak vám rozšlapat kobylku hmatník luby. A neuměje na ně hrát, těm houslím byl jsem hrubý. Záhy je pokryl prach, kde jsme mezi haram pádím. Čas plynul v jiných hrách. Už se k ním nenavrátím, ale chce oželím tu nudu věčné škály. Houstečkám spušelím, pak struny popraskaly. Už vím, že to byl hřích a pykám za tu vinu. Jak vděčně zlíbal bych dnes ruku maminčinu. Tenkrát je koupila a zbožně přinesla je. O, léta zpozdila. Housle zní, někdo hraje. Vzpomínám na kloučka, možná už zmoudře lety. A smyče z lehoučka vyhrává flažolety. Po strunách poskočí a měkce padá na ně. Kdo mi to na oči zezadu stiskl dlaně? Kdo je to, což pak vím? Hlas šeptá, řekni jméno a já ti položím svou hlavu na rameno. Kdybych je říci směl, však mlčím, jak němý. Jen, houstečky, jen bych chtěl poprosit, odpusťte mi. Škola úspěchů ve sportovních soutěžích a hrách. A tak v poháru rozhlasu vybojovalo družstvo starších žáků druhé místo a mezi vesnickými školami Prachatická místo první, a to ve složení Láďa Joun, Milan Vrba, Jarda Mekvička, Oleksej Savčenko, Honza Bárta, Lukáš Tesař, Michal Hůrský. Prosadili se i v jednotlivcích. Láďa Joun byl druhý v běhu na 60 metrů. Milan Vrba a Oleksej Savčenko byli shodně druzí ve skoku vysokém a štafeta na 4x60 metrů vybojovala druhé místo ve složení. Láďa Joun, Milan Vrba, Honza Bárta, Lukáš Tesař byli úspěšní i na atletické olympiádě škol Prachatická. Tam naši starší děvčata a chlapci vydobili medailová umístění. První místo získal ve skoku dalekém David Turek. Druhá místa Michala Dundáčková vodu míčkem a štafeta starších žáků v běhu na 4x60 metrů. A třetí místa pak David Turek a Michala Dundáčková v běhu na 60 metrů a Jaroslav Mekvička ve skoku dalekém a Martin Pořádek ve skoku vysokém. V letošním školním roce se prosadilo i naše školní smíšené družstvo v okresní dopravní soutěži v Prachaticích ve složení Rostě Houška, Dominik Trůbl, Klára Pešková a Eliška Kopecká. Vybojovalo třetí místo. Jednotlivcí uspěl Rostě Houška, který se umístil na třetím místě. Tradičně se na našem Prachaticku prosazují i naše školní týmy ve sportovních hrách. Fotbalový tým v okresním finále Coca-Cola Cupu 2008 v Prachaticích obsadil třetí místo a florbalisté se zúčastnili okresního finále ve Vimperku. Tradičně mezi nejúspěšnější v našem okrese patří naše smíšené volejbalové družstvo. Na lehkoatletické olympiádě v Prachaticích sbírali medaile i naši nejmladší. Děti z prvního stupně, běhu na 50 metrů Dominik Kolář ze druhé třídy první místo, ve skoku dalekém Nikola Koritarová ze druhé třídy první místo, Michal Novotný ze třetí třídy druhé místo a Karolína Soukupová z páté třídy třetí místo.
Dolů na 600 metrů druhé místo Tereska Langová z 5. třídy a vhodu míčkem pak Petr Vincík ze 3. třídy a Karolína Soukupová z 5. třídy 3. místo. V době mimoškolní řada z nás tráví volný čas v různých kroužcích při naší škole, jako v počítačových, folklorním, gymnastickém, orientálních tanců, sportovních, výtvarném, aerobiku, nebo se může vidět i v mateřském centru, které provozuje místní sdružení Akord, či v mládežnických družstvech Hanického SK. Za všechny kroužky, jejich činnost lze předvést na jevišti, se nám představí Rubínek a kroužky aerobiku a orientálních tanců a také Honzík Fencel a Martin Mrkvička, kteří se v Metodickém domě dětí věnují divadelnímu šermu, ti nám teď předvedou krátkou ukázku. Folklorní soubor Rubínek navštěvoval v letošním školním roce 11 dětí z 1. až 4. třídy. Pod vedením paní učitelky Heleny Horské a Vladimíry Trnkové jsme nacvičili pásmo lidových říkadel, písní a her s názvem U potoka. Vrby se nám zelenají, na 2 strany propletají. Radujme se, veselme se, že žulička v háji zpívá, 7 hlásek se ozývá. Radujme se, veselme se. Dej mi frontek na dešti, řezám proudy u potoka, Hastrmanka na mě kouká. Hastrman se moutí, že mu řezám proutí. Hastrmane, Tatrmane, dej se znát, můžeme-li v té rybníce plínky brát? Nemůžete. Hastrmánku, Tatrmánku, dej se znát, můžeme-li v tvé rybníce plínky brát? Tak dobře, berte a máchejte, jen mých rybiček nechejte. Beru, beru plínky na zelené hlídky, peru košile na ty boží neděle, peru šátky na zelené svátky. Rybičky, zlatý rybičky, za to mi dáte svý dušičky. Hastrmane, Tatrmane, dej nám kůži na bude, budeme ti budovat, až polezeš svoji ven. Pletlavky u rozmarínku, 9 divný květ, házela jí po voděnce, házela jí po voděnce a vyplula širý svět. Voděnce nehluboký, která teče v tu stranu. Povězte mě rozmaríno, povězte mě rozmaríno, kam až já se dostanu. Tekla voda podle mlýna, do slavu se vylila. A ta milá rozmarína, na kolo se chytila. Odloukej se, Lízo, nebudeš-li se odloukat, budu na tě žalovat. U dětských pánů, skordele do čpánu, a ze pánu do služnici přijdou na tě 4 vlci. Pátá liška, 6. bez, sežerou tě ještě dnes. Odloukej se, píšta, liško, nebudeš-li se odloukat, budu na tě žalovat. Knížecí pánu, oni ti dá ránu, až poletíš ke zlatýmu pánu.
kroužek aerobiku. V letošním roce chodilo na kroužek přes 40 dětí. Dnes vám zacvičí kousek sestavy žákyně 8. a 9. třídy a následovat bude pohádka ze včelích medvídků, kterou nacvičili prvňáci a Já bych druháci. poprosila Janču Kolářovou, aby jsem za mnou šla. Tak protože já a tady holky z 9 dneska vystupujeme na posled vlastně s aerobikem, tak bychom ti chtěli strašně moc poděkovat za to, že jsi s námi měla tu trpělivost a že jsi prostě pro nás se snažila vymyslet skvělý sestavy a naučit nás to, když to prostě mnohdy nebylo jednoduchý. Tak přeji ti, aby prostě se ti dařilo jít dál. Strašně moc děkujem. To vůbec nečekala, já strašně moc holkám děkuju a chci jenom říct, že mě to s váma bavilo. Samozřejmě vám přeju taky hodně štěstí v dalším životě, ať se vám líbí na nových školách a ať tím životem projdete jako takovou krásnou pohádku. Pohádka se jmenuje Motýlková. S Brundou pořádně uhonili, natáhli se na záda do trávy vedle pěšinky. Dívali se na modré nebe a mloužili oči do sluníčka. To je krásně. Nikde mráček, ani moucha, ani ptáček. A najednou kolem nich letí motýl modrásek. Za modráskem tančí žluťásek, za ním skotačí ohniváček a hned to se bělásek elegantní tmavý oko hnědá se ostruháček a nakonec černý otakárek. Vidíš to, kam se v tom horku všichni ženou? To bych tak rád viděl, tolik motýlů jsem v životě neviděl. Zeptáme se mami.
kolem nich běží brouk zlatohlávek. To se musí vidět, to se musí vidět. To se musí vidět. To se nedá vyprávět, to se musí vidět. Co byste mu řekli? A zase běží Zobanovská a Milek. To se musí vidět, to se musí vidět. To se musí vidět, to se nedá vyprávět, to se musí vidět. Když musí, tak musí. Poletíme se na to podívat. No jo, ale kam? Někoho se zeptáme. Ale koho? Jedině. Sluníčka, to vidí všecko. Sluníčko, nevíš, co se musí vidět. Neví. A víš, kam letěli motýlci. To ví na úvod kratší odpovědi. Děkujeme. Lidičky, my už jsme to viděli. A je to tak, no je to prostě se to nedá vyprávět. To musíte jedině vidět. Jednou už tě málem měla a už zase by tě chtěla, říšná těla, křídla motýlí. Krev stéká po růži, co snaze těšel, průvan svůk a život nešel, potrhaná křídla motýlí. Vyhni se botám, který vůní šlapou, drtí řádky psané za pouhou jeskývou, málem zlatou prodají tě do výkladních skříní. Džípem si pádí. Jednou už tě málem měla, za duši tě podržela, říšná těla, křídla motýlí. Navrať se skálou, kterou se ty sešel, otoč kamenem, kde se
sardı da bizi, meğer kaderim böyle. Loperler, loperler, yüzün yüzüne verler, refiyeler sardı da bizi, meğer kaderim böyle. Ve sportovních klubech, domech dětí a podobně. Za všechny takové nás nejvíc zastoupí Barborka Langová ve hře na housle a též Lucka Markovcová a Věrka Krocová ve hře na kytaru, které své dušky reprezentovaly v krajských soutěžích. Až 2008 přichystala pro žáky i pro veřejnost řadu akcí. Jmenujeme zápis do školy pro prvňáčky, Mikuláše ve škole, Barborky v ulicích našeho městečka, daří její první školní vánoční jarmark. Také lyžařský a plavecký výcvik, návštěvu z přátelné školy ve Vajdenu a oplácenou německými přáteli u nás v Lhenicích. Adaptační kurz pro šestáky ve Zdíkově, též řadu školních výletů a exkurzí, Den dětí na hřišti SK, vánoční a jarní výtvarnou dílnu a tak dále a tak dále.
Tak jsme vás provedli naší školou a uskutečnili malou sondičku do naší školní a i mimoškolní činnosti, přátelé. A i když nejsme vždycky tou Komenského dědinou pilnosti a ne vždycky se řídíme jeho heslem škola bez kázně, mlýn bez vody, když je třeba, dokážeme zabrat, protože naši školu máme rádi, známe dobře své učitele, máme tu své kamarády a vůbec. Hodina bývá dlouho trpělivá a potom odbíjí pátá. A tak to zpívám slova mlčenlivá o tom, že pomíjí pátá. Zvonek zvoní, škola končí, po schodech se běží, nová kleze po jabloni a je náhle svěží bláznivej den. A já smíchem umírám, kdo si mě kára